si tady za to před. Jo, dobrý. Co máme čisto. Já se posunu, jo. Jde? Jo. Takže tady můj... Pojďte vžát zátah na levej. Na levej. Jo, tam leží, veď? A, dostal. Tam ne, leží, co? Za mě jste to bude to spát, tam přeběhnu ten domeček. Na tam. S druhým uhlem, ty vás. Ale počkej, jste si nevne. Za mě, že to je tam ten barák. Jo. Jste se z boku, abyste mohli na to, před náma na to překážku. Tak. A my půjdeme tady na ten barák. No dítě, vím si, dostanete se tady za ten barák. A půjdete na to za překážku. A my jdeme na barák. Hej. 3, 2, 1. Jdem na barák. Pojďte na barák, pojďte. Já to dostal do toho totiž, no. Mám toho bostavě pár.